Pořádáme druhý ročník akce Hradec neznámý, při kterém mohou lidé putovat po zhruba 20 objektech na Starém Hradci Králové a poznávají nejen vlastně domy zvenku, ale i jejich sklepení, zákoutí, dvorečky a další zajímavosti. Teď se nacházíme v prvním podlaží sklepu domu ČP 38. Je to dům, ve kterém více jak 200 let bývala lékárna u Bílého jednorožce. A v těchto sklepích se skladovalo pivo. Letošní takovou lahůdkou je prohlídka zákulisí Klicperova divadla. To je pracoviště inspicienta. Inspicient je člověk, který řídí představení. Má tam interkom, což je volání do všech prostor, které souvisejí s představením. To znamená do hereckých šaten, nahoru do zvukové kabiny, do osvětlovačů, do techniky, rekvizitářů. Otevřeny jsou sklepení zase jiných domů než v loňském roce. Je třeba otevřena i biskupská knihovna. Letos poprvé i například galerie Vladimíra Preclíka v regiocentru Nový pivovar. K uspořádání akce Hradec neznámý mě vlastně inspirovala kniha Zdeňka Doubka, kterou jsem s ním po dlouhá léta sepisovala. A je to kniha Starý Hradec Králové dům o domu. V níž vlastně Zdeněk Doubek popisuje historii, nejen stavební historii domu na 213 domu na Velkém náměstí, ale i vlastně osudy lidí v nich žijících. A já jsem mu chtěla jakoby tu historii ještě jednou přiblížit, takže jsem loni už tuhle akci udělala poprvé a letos jsme ji zopakovali. Je to jedna, prosím vás, stupenka a tady máte některá čísla popisná, která budete moct navštívit. Ta kniha vznikla na základě toho, že se neví, kdo vlastně v těch starých domech ve starém městě bydlel. Pažte, nejstarší část města je tady těch přes 200 domů. Začínal jsem s tím v roce 1945, kdy jsem ty domy měl očíslovaný. Existovala k tomu taková příručka od pana Tolmana, Hrst vzpomínek na Hradec, kde udělal něco podobného, jenomže oni tu knihu dělali v hospodě u piva, kdežto já jsem musel potom prolíst archivy, knihovny a takovýhle a najít skutečný poklady, které dodnes leží třeba v archivu. Chtěli jsme poznat Hradec, protože krátce vlastně tady bydlíme, takže jsme už měsíc novohradečáci. Zatím Bílá věž asi vede. A zajímavé jsou i ty prostory, kam se běžně člověk nedostane. Pro návštěvníky akce je samozřejmě velmi atraktivní korzo v dobových kostýmech, které se mi letos opět podařilo dát dohromady díky vstřícnosti mých kamarádů a známých a bude prostě po velké podcíni odpoledne korzovat zhruba 40 lidí s bohatým doprovodem. My jsme ze spolku na tvrzi Žiželeves a počítáme se takhle do doby císařovny Sisy. Chodí se v tom pěkně, ale musí se v tom chodit pomalu. Prošli jsme to tak nějak všechno, takže jsme byli od Bílý věže, byli jsme ve všech číslech popisných, co jsme tady našli a teď jsme na posledním místě. Moc se mi líbí paruky. Městská knihovna. Nejvíc nám líbilo to, že děti měli radost.